Tak jo, tak jdeme na to. Pokusím se být stručný, rychlý. Jdeme k věci. Co je to durový akord? Jak vypadá, jak zní? Co je to molový akord? Takže jsme v ablíku. Scale máme C. Major dur. Tam se mi svítilo vpravo. Skládá se z not C, E, G. C mol je podobná a je to C diské. Liší se jenom vlastně pozici té prostřední noty. No. Takže na tomhle to je vidět, že ten druhý akord vlastně, když se spočítám a počítám semitóny, to znamená všechny klávesy, včetně černých, bílý, černý, tak to tak jdu z Cčka, byla jedna, dva, tři, čtyři. Takže to bylo jedna, takže vlastně nejdřív skočím čtyři stupně na klávesách, včetně černých, a potom tři. Ten molovej, to je podobný, ale jdu nejdřív tři a pak čtyři, takže. A čtyři. Jedna. To je úplně nejzásadnější věc a jediná důležitá, kterou jsem chtěl dneska vlastně předat, sdělit. My se díky tomuhle tomu můžeme odvodit úplně jakýkoliv akord, tady ty základní akordy, takhle jednoduše z hlavy. To stačí pro ty úplné základy, vlastně od jakýkoliv noty. Jo. Takže vlastně řekněme, že třeba se rozhodneme, že budeme mít jako root note základní notu, řekněme, budeme mít třeba a nebo že to bude F mol, že to bude v F molu, jo. Takže z Fka počítám. Jedna, dva, tři, a tady. Počítám. Jedna, dva, takže se nepletu. Tak, kdybych chtěl třeba z Gčka. Jedna, dva, tři. A jedna, dva, tři, tak, k čemu je to dobrý? Napadá mě několik využití. Ukážu jich pár. První, co mě napadlo, je třeba, aby se mi nekopal, ptal se se Jaro na kopáka basu, jak je dělat, jaký frekvence a teda. No, tak jedna z možností je
Dělat je v rámci jednoho akordu, ale ne stejný, takže ne C, ne všechno C, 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 ale udělat kopák C, basu E, melodii nad tím G. Proč ne? Tyhle ty, a ten akord je vlastně jenom kombinace frekvencí, který zní nějak. Zní, který se nám prostě líbí. Tak proč to nevyužívat, že jo? Takže já tady mám někde tady mám svůj oblíbený kopákový synth. A tady mám Cčko, koukám. Připravený už, ale my si můžeme začít někde jinde, můžeme začít třeba na tom fisu. Jo. Uvidíme, jak to bude znít. Pecky. Já jsem spokojený. Myslím, solidní základ. Tak. Když máme fiskopák, basu pojedeme kde? Basu teda pojedeme. Se obojí, obou dvou. Dobrý. No, tak já tam dám jako jednoduchou offbeat basu. Co? Ale zkusím někde jinde, třeba. Co třeba tady? OK. Můžu si tady dát tu Fis minor. Už tam bliká. Tak já to tady nahoře, tak jo. Dáme, hitneme rekord tohle. Tak dále, no tak. Tak, no tak, no tak. To nevyšlo moc. Znova líp. Tak je to. Tak co? Slyšíš, že to prostě nějak zní, že jo? Že to funguje prostě. Dál si vezmeme třeba a dáme sem dám nějakou random notičku. Takže jsme random, ano. Hej. What the fuck. Tak.
máme tady G, to nechceme, my chceme vis. A necháme tam třeba jen tohle ty 2 plus oktávy, tohle to je v pohodě třeba. Apply. V tuhle chvíli by nám tady měly se objevit vis, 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 C. Vis, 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 C. Cčko je tam, protože to je nastavení jako root notes tady. A nebudu to teďka řešit, nechám to tak. Co, jak to bude znít? Nejdřív samotný. A s kopáčkem, jo. Ale piču, pardon. Tak. Ready? Kopák přece ve FISu, takže a pak máme na Ačku basu, takže vlastně bychom měli pokračovat v tom akordu nahoru, to znamená, že bychom si měli dostat FISu. No nic. Bychom se dostat. Z FISu. Ach jo. Cis. Zní divně, ne? 1, 2, 3, jo? Takže to je naše asi dva linka. Aby držela ten akord, by měla jedna cis notě, což je tato. Odklikujem. Oh yeah. Tak. Ještě tady mám tuto věc, to vypnu radši. Nekonečných způsobů používání akordu v technu. Odvodíš z toho z jakýkoliv noty, počítáš
černý i bílý klávesy, nejdřív 3, jdeš jeden stupeň, druhý, třetí, tam zůstaneš, a pak jdeš 1, 2, 3, 4, máš molový akord. Držíš se těch 3 not v celém songu. Je to. Jak se tohle to dá využít ještě dál? To nás asi nezajímá, třeba můžeme projet příště. Tyhle ty věci, vlastně, jo, hele. Vlastně potom máš tady tu věc, Circle of Fifths, kruh, kvint, nebo něco takového česky. Kvint akordů, kvintových akordů. To je tak, že, když to úplně zjednoduším, prostě, máš uprostřed molový akordy, jo, tak máme tady A-mol, no, to nepřečtu. Tak tady, tohle přečtu jediný. Máme tady A-mol, E-mol, B-mol, neboli H-mol. A okolo jsou durový. Když pak děláš, když pak třeba při DJování, ukážu mi, jak se tohle používá při DJování, je to super věc. Když si přecházet z jednoho tracku na druhé a chceš, aby to sebe seděli, tak je nejjednodušší používat tohleto. A když si to základní tóni, no, to ti analyzuje nějaký software většinou, nebo, no, traktor to umí, všechno to umí dneska už. Nebo programy jako Mixed in Key. Mixed in Key. No a vlastně jsem si nalazíš tracky, ono ti to vypreskne, jaká je jeho základní tónina. Takže tam máme zásilku, vidím, že to je B. Jo. Když se vlezu sem, tak si tady pustíme nějaký téňu. Bude to třeba něco pomalejšího. Upsík. Něco pomalejšího o zároveň. Ideálně, mimochodem, tady jsou ty tóniny. A vidíš, že to je všude samý mol, jo. Tímka jsou mol. A tady je něco durovýho. Vidíš, to jsou YouTube, co tady dělá, ty vole. No nic, to smažu později. 90s jsou over. Hele. Bylo by fajn najít něco podobného. Durový. Ho, ha, tady. Šup. No a k tomu. Vlastně cokoliv. Ještě něco molovýho. Tak jo. Takže. Jak to zní? Kdybys to normálně míchal. Jako kdybys to míchal na vinulu. Takže tady máme tlačítko Sync. Protože to je jedna molová a jedna durová, tak to vlastně nezní moc dobře, jo? Je jako slušně řečeno. Že ono to vlastně neznamená, že to může být molová a durová, zní dobře, to jsem řekl blbost. No je to, jak to říct, no. Je to all over the place, je to prostě chaos. Dobrý, nevadí. Pauza. Když teďka udělám jednu věc.
To je teda fismol zrovna, to je stejně, jak jsme dělali tam. Já tady dám match. A ono se mi to převede na, aby byly obě fismol, jo. Tak jak to bude znít teď? Schválně, jaký to bude rozdíl. Oh yeah. To je ono, jo, takhle. Proč o tom mluvím v souvislosti se Circle of Fifths? Ty nemusíš mixovat F mol a F mol. To bys musel pak mixovat jen jednu to ani jeden, tedy, jeden, no. Ty nemusíš, ty můžeš přecházet, jestli teda najde F mol. Vlastně tady na tom Circle of Fifths můžeš přecházet na ty sousední políčka, ale nesmíš křížem takhle. Takže řekněme, z Ečka můžeš na sem, na C mol, cis mol, na D a na A. Z toho fis mol. Který je tady. Já můžu buď na A, cis mol, nebo B mol. Tak si schválně najdu, jen tak pro zajímavost, třeba A, no to tam nebude, tak třeba B mol nebo C, cis mol, track. Tak tady vidím cis mol zrovna. A ten, když tam teďka hodím, tak ten bych nemusel, ani nemusím, jo, ani nemusím mečovat. A měli by znít, teda jako měli by znít dobře prostě. Jo, to není, to není track. Nicméně, co jsem řekl, platí. A to bude pro dnešek všechno. Díky, čau.